Takže čus byču zdravím, jsme dočívali si nočního videa a dneska si nejdeme nic zahrát. Dneska konečně jdeme vytáhnout paty z domu. Jdeme se někam podívat. Můj dům! Protože dneska uděláme něco novýho. Dneska přišel ten čas, kdy uděláme vlogísek z mýho výletu do Velké Británie. Takže si to užijte. Čau! No takže já jsem jako Lipup, jo, Honza. Prostě legenda. Tady je rohlík. No, já jsem ten kokot odvedla. Já vám to říkal. Čau, čau. Vlogísek. Now I don't smell like shit, it is very surprisable. Máte v Británii povoda, bude to národní. Tohle je Adam. A tohle je zase Matyáš. Proč Matyáš mluví o Adamovi, jako kdyby smrděl jako hovno? Protože vždycky smrdí jako hovno. Ale překvapivě ten den nesmrděl jako hovno, protože se poprvé v životě vysprchoval. Gratulace, Adame. Woo! On to dokázal! Jo! Ale teď odjíždíme. Na to voda, vodnice, že má pouhých 2 měsíce. To se tak to budeš mít kvalitní závěr. Buď ticho. Je to dobré? Jo, to nebylo na mě tak dobrý. Jo. Cikány. Cikánské karty. Kde jsme právě, Matýsku? V Cikánově, neboj Polsko. Alias? Země bílých mužů. Je to dobré? Tasty. It tastes like lemon and iced tea. Bangry. Těžký bangry, brácho. To se bludí, tady mají všude Babišovu řepku. Aha, dobrý. Tak tady teď nic nejde vidět. Ne, ale naproti to jde vidět. Kámo, bludí, tady mají prostě všude Babišovu řepku. Hey yo, what is going on v Německu, kámo? Vítejte u prvního dílu Matýskova moudra. Co nám dneska řekneš, Matýsku? Ještě holka nemá ráda, stačí prdel kamaráda. Děkujeme, děkujeme. No prostě Borec, co to má za sračku, ty vole. Je to dobrý, ale je to prostě jak Big Mac Burger. GG.
Boris chytá orgáč. Čerstvých krokodýlů, Ale čum, brácho. já to musím vidět lístek Big Mac, protože se normálně přilepilo k sobě ty toasty, takže já... Tak to je banger, ale. Tady vaše toastíky. Víš toho, jsem točil na korunu a to bude moje. Obliče vybluruješ. Jo, dám ti tam ten tvůj klidně rohlík. za tebe. Dám ti tam tvůj ten rohlík, vole, přes tvůj obličej. Jak prdel, do prdel. Že? Kde se chávuje prdel. Fara. Teď jsem tam měl jednu kurvu. Když zase být píčový z prdeli. A jak jsi to dělal? Ty vole, teď jsem tam měl jednu šlapku. No. Hej. A teď ty lížeš píču i z prdelí. Ne, jak to lížeš? Jak to olížeš? Ukaž jak. Tak jak se vám cháluje, pane? Brácho, je to chálka. Čum, jo? Čum Big Mac Burger. A co vy, pane? Bezva, ještě nechal, já tady mluvím s pasem. Tak to je banger. Je to dobrý chálec. Nejlepší kálec, kámo. GG. Je to z čerstvých krokodýlů. Ne, čum, to vejce, šunka kuře, to je úplně best, to je pičo, to je mrdorvoucí. Si nechám nás konec, že jo? Fara. Nice. Já tady mám taky svůj vlastní chálec, mám tady schovaný šnekis. Mám tady šnekis a pod tím mám ještě perník. Ale to je skrytý perník. To mi nesmí odhalit celňáci, jinak jsem v háji. Jak vám chutná, pana? To je dobré. Kubičku víš to dožer to a potom ukážeš pizzáčky, jak ti naroste potom to toastíku výborné. Musíš udělat trochu reklamu, víš co, fresh krokodýlově. Já se pobojuju. Řekněme to ještě jenom do kamery, na co se těšíš nejvíc do Londýna. Na Černochy, Nice. Araby a Hindy. A u jaký rodiny si myslíš, že budeš? U dvou lesbiček. Já jim ukážu, za co je toho mužský loket, bráško. Je konvertuju zpátky na heterosexuálku. Mě chceš říct, že jim ukážeš za to, zač stojí heterosexualita. Jo, A že 1000krát lepší. to hlavně větší. To je dobře. Let's go, guys, jo. První zastávka, jsme na nějaký random pupě v Německu. Pupě. Dobrý pupě. Pumpě, jo, tady je nějaký Rasthaus, Dresden Tour, ještě k tomu, jo, brácho. Je to mega najetý. Absolutně nevím, co budu dělat, ale vysrat se určitě nejdu. To je život miliardáře. Jo, miliardář. To je všechno moje, vidíte? Mám jednu cestu. Co to je? ATM. Gilda automat. Vybruje mi prdel. Tak to je great. Takže si to užíváte, pane. V podstatě, když jsem měl na prdeli mobil, a to mi vybroval, že mi někdo volá. Tak se cítím. GG. Jsme se zpátky v buse, už jsme, kámo, 2 hodiny a půl na cestě. 2 hodiny a půl na cestě, právě jsme do gas tankovali, jo, nebo co, prostě jsme dočilovali a jsme opět zase na cestě po německé dálnici směrem Francie und den do Great British. Great United Kingdom, prostě do Velké Británie. Právě nám pustili držbu. Matyáši. Držubu.
nějakých asi 5 hodin, co cestujeme a už to začíná být zasraný utrpení. Začínám trpět bolestí, bolí mě nohy. Je to tady utrpení už v tom autobuse. Good luck a doufám, že to přežiju do Británie. Zbývá nám asi dalších, nevím, 13 hodin. GG, nebo kolik, nevím vůbec. Takže guys, právě jsme vylezli z autobusu, je 21:50, právě jsme vylezli z autobusu a jdeme si vyčistit zuby po 5 hodinách. Po 6 hodinách, nebo už to je skoro 6 hodin, co jsme na cestě. Mě to zajímalo, co tam smrdělo jako vajíčka, neříkám nic, bo mě se tam pes zesral. Adam! GG, po 6 hodinách asi co, no tak jako téměř už 6 hodin cestujeme, už to přestává být prdel, už to začíná být utrpení a bolest, bolí mě nohy jako kráva. Help me, please, pomoc! Právě přichází nejsmutnější časy, protože se zpátky nalaďujeme do busu, což znamená ještě větší bolest nohou a ještě horší cesta, a ještě víc budu trpět. Dár. Souhlasím. Bude to ještě větší bolest. GG, uvidíme se na další zastávce a možná dáme ještě pár videí z busu. Co? Takže dobrý den, vodízci. Vítejte zpátky, přežíváme cestu v autobuse. Momentálně měla být doba, kdy jsme měli spát. Hej, slyšeli jste to blití do píči. Tam někdo blil pořád, asi 2krát tam někdo blil. Já jsem si urazila palec. Super. Ale asi někde, do píči nechtěl točit. Promiň. Asi někde od, nevím, 11 jsme mohli jít spát. Usnul jsem tak na hoďku, ani ne. Pak jsem si řekl, že jdu poslouchat Volda Gang. Pak jsem kvůli čurákům nemohl usnout, co tam za náma keceli. Když si konečně řeknu, že můžu usnout, tak tam rozsvítili a zastavujem, takže GG. Jsem nevyspal a já doufám, že se to zlepší. Tak zdá. Čau Matýsku, jak se spinkalo? Tak jsem jacknul jednoho Red Bull a zmrdí. GG, takže spát nebudeš, jo? Spát nebudeš, kámo, tak Sněl Red Bulla. Jo. Teď tě chci vidět, kámo, na tom Víš, že Tower to máme Bridge, ty vole. zakázaný, že to tam je napsané, že to nesmíme si kupovat. I don't know, nikdo to neviděl. Já bych čeknula ten melounovej, kámo. To ten čurák mě srál a nemohl jsem kvůli němu usnout. 3 eura. Jsi posral za 3 eura, Vole, vole. tak předražený brácho. To mělo v sobě asi jenom 10 gramů kofeinu. Peněz mám asi dost. Teďka se nabilo, budu potřebovat čůrat. 6 gramů je zkazný. Já už jsem pěsem Razor. flašku a nepotřebuji. 6 gramů kofeinu. Já jsem na hokeji vypil jedno silný kafe, jedno středně silný kafe a potom jedno slabý kafe a stejně jsem potom spinkal jako nemůžně. Já si myslím, že v tyhle... Ej hoši, v klidu, už žerete až Já si moc. myslím, že v této míře je kokain jakoby safe. Kokain. Jo, já bych to nedělala. Kokain. 10 grams of cocaine. No nic. Let's go, uvidíme se zase na hranicích s Blahem. Okay. Řekni to ještě jednou. Chci chcípnout, eškere. Takže dobré ráno, jo, vítejte ve Francii, brácho, právě jsme na nějaký zasraný kontrole, nevím absolutně v čem. Všichni vylezou do, z poloviny lidí mi vyleze do vlogu, ale to je jedno. Dobrý den. Tady mají prostě benzínku a velikosti fignerky, já fakt nevím, co tady dělám, chci domů.
GG, to víte, Liberecko, no. Nevím, jako jestli jsme na nějaký hraniční kontrole, nebo jestli jsme vyloženi na kontrole už do toho tunelu, protože jedeme vlakem do Londýna. Zpátky pojedeme trajektem, ale každopádně jsme teď prostě na nějaký ty zastávce, no a jsme na kontrole. Tak snad nás nezavřou, já mám ten perník, tak snad mě nezavřou. Tak zatím co? Je mezi jak píče, protože se nezvám mikinu. Dobrý den, pane, jak feelujete dnešní cestu? Zatím. Nejsem unavený z nějakého důvodu. Myslíte si, že vás zavřou? Jo. GG. To je Afriko, Kambodža. Oni nevědí o těch 10 gramů perníku v mým prdeli. Tak to je nádhera, já ho mám v krabici. Gratuluju. Měl jsi si taky do krabice. No, okay. Pane, jak cítíte tento výlet? Halo, pane, neignorujte mě. Jak cítíte dnešní výlet? Já jdu do Kambodži, kámo, jako mě deportujou. Jdeme do Afriky. A co vy, pane, jak feelujete tenhle výlet? Mně není 18, ten alkohol nemám kam dát. GG. Pane, Martine, co vy, jak to feelujete? Kambodža. Jak to feelujete vy, madam? Já chci domů, prosím. GG. A co vy, pane, jak to dneska feelujete? Myslíte si, že vás taky deportujou? Myslím, že jo. My jsme velmi podezřelí lidé všichni. A za co si myslíte, že vás deportujou? Za ten váš perník, pane. Ale ten je můj, za to vás nemůžou deportovat. Deportujou nám Gabinu, prej. Máme spekulace. GG. Nikdo nebude chtít. Pane, jak feelujete dnešní cestu? A vysral jsem to do jídla. Velmi dobře. Chloupky stojí. Myslíte si, že vás zavřou? Protože by měla. Ok, první člověk. A co vy, pane? Tak já mám podle mě tak 10 gramů perníku někde úplně v pít, podle mě se to úplně rozházelo, takže možná mě nezavřou. Možná těch brombíků. Ok. Madam plášťová ženo. Rybo. Ne, neříkejme rybo. Ano, rybo. Jak feelujete dnešní cestu? Myslíte si, že vás zavřou? A víte o tom, že vypadáte jak dealer? A víte o tom, že vás pravděpodobně... Jaký drogy, no? Ne, to jsem neřekl. Dobrá. Tak jo. Tak let's go. Až nás nezavřou. Let's go, guys. Určitě nás nezavřou. Já to zůstanu strong a... Dáme se takový dleři, pozor. Bra. Takže doufám, jo, když nenajdou můj perník, tak projdu určitě, když tak jim dám menší úplatek, víš co, takže v pohodě. Dám jim když tak prostě nějaký ten malý úplatek a bude to úplně easy, mám to připravený, víš co, tak zatím zdár. Dobrý den, jak feelujete dnešní výlet? Myslíte si, že vás zavřou? Doufám, že já mám pas. Takže si myslíte, že jste v pořádku, jo? A tam asi Jamal vezme na 8. Cože? Máte v nejhorším připravený úplatek? Ne, jo, jako mám pár asi desítek eur, no. Asi jo. Tak jo. Snad si užijou Britové můj perník. Takže jsme teď v autobuse, jo, a právě jedeme na hraniční kontrolu, tak teď tam držte palce, guys, až nás nezavřou. Cože? GG, není to prej Jamal, je to dobrý, asi nás nedeportujou do Afriky, ale i tak držte nám palce, až nás nezavřou, až neskončíme kámo někde prostě v Africe, víš co. Takže zatím čau. Takže jsme to dokázali, jo. Přišli jsme přes hranice francouzsko-anglický a teraz jedeme do Anglie momentálně. Pane, jaký jsou vaše pocity z toho, že jste se dostal do Anglie, že jste se dostal přes tu hraniční kontrolu? Ne, jenom Jan yes a Mě se neptala ani na to. Pane. Ona řekla hello, Takže by se you can go now. Pane, jste rád, že vás právě neodhalovali? Kámo, mám kokain v prdeli. A jste happy? Jaké jsou vaše pocity? Jak 2 grepy, kámo. Super. A co vy, pane? Je to bezva, opravdu. A co tamhle za mnou? Pozadu, pane, jako lepu. Hej, ta typka vpravo, ta pány musíme. Je 6:40, už tady čekáme asi 1 hodinu a 3/4, než pro nás přijede vlak. S tím, že bez kontroly
kdyby jsem to měl nějak zhrnout, tak po kontrole už tady čekáme asi tak 3/4 hodiny. Možná i hodinu. Čekáme stále, než přijede vlak. Už začíná být nuda. Zase. Teď momentálně sedím v autobuse, protože venku je zima a já jsem nejsi brát mikinu. Matyáši, co bys mi na to řekl? Na co? Na to, že tady už čekáme za straně hodinu a 3/4. Nevadí. To je s tím v chillu, já ne. Já už chci tam. Už to fakt nedávám. Vítejte ve vlaku. S tímhletím tady budeme pod vodou. Zmáčkni, zatlač. Si dveře ani nestihli zavírat. Máš zmáčknout tlačítko a pak push. A pak tlač, no tlač! A počkej, no. A tlač. Musíš to držet chvíli. Tlač. Ty vole brácho. Že se to nezamře. Já nevím, já bych řekl, že to je blbůzdurný. To asi jo. Takže blbci se fakt tam nedostanou. Takže bych to jako youtuber neměl zkoušet a proto to jdu zkusit. To jsme mohli jenom zatlačit. Dobrý, GG. Ještě nejsem takový blbec, abych nevěděl, jak zatlačit s dveřmi. Dobrý, takže na hajzli prý nejdem. Tam to prý smrdí jako pasraček. No. Jo, flashbang. Já jsem tam dal flashbangy s kamerou. Čekaj, ještě jednou. Ty ale ty jsi šílený flash, tam koukla. Já přesto neprošel, kurva. Takže jsi blbej. Ano. Tak to je GG. Až to mám dvojky, vole. Tak běž natáčet na YouTube. To. Potvrzení. Yes, měl jsi potvrzení, že jsi dostatečně blbej, abys mohl natáčet na YouTube. Záchody, vole, no-go zóna. GG, proto tam nejdu, já jsem chtěl jenom vyzkoušet, jestli jsem tak blbej nebo ne. Že bych dokázal fungovat s těma dveřmama. A zjistil jsem, že nejsem tak blbej. S těma dokážu pracovat. Pičo hoku, ale dveře jsou silný jako kráva.
Tak, dobrý. No, to je sestra. V podstatě nevím, co je to za značku busu. Tam je něco francouzsky, absolutně to nedokážu přečíst, protože já francouzsky fakt neumím. Já umím tak maximálně anglicky nebo německy. Brášku, už vyrážíme. Fakt musíme být... GG. Už vyrážíme. Ne, ale tak říkali, že to rekomendujou. Nemusíme. Oni to jenom doporučovali. Lodi říkali jenom, že doporučujeme zůstat v tom. Už jdem asi. A je to tady. Welcome to the... Jo, už cítím, jak vyslali nebo to uší. Jo, už to cítím. Stoj předtím. Šiba bojuje s dveřmama. Pojď, bojuj! Pojď společnými silami. Pojďte, společný síly, ano pánové, pojďte do toho. Dobrý, už to zaslo, už je to dobrý. Dobrá práce. Lifehack. No-go zóna aktivována. To vypadá na těch hajzlích. Ty píčo, brácho, tak tady to smrdí jak svině. Jo, budu vidět. Dobrý, pryč odsud. To je kámo, totální no-go zone. Tady máš ještě sedačky. Tady musím spát jako kráva, aby mě bylo slyšet. Takže já se vracím zpátky. Dobrý den. Počkej, já vím, jak to udělat. Ne, ale uní. Já to zablokuju s sebou. Stačí. Uní, nevidím tlačítko, jestli svítí nebo ne. A nesvítí. Dobrý. Máš to držet, ty idiote, to tlačítko. Tak počkej, nech ho projít zpátky, až přijde jak Darth Vader, kámo. Čekám na to vejde. Aha, dobře, tak ne. On prostě odchází. No a to je pro dnešní pár všechno. Zbytek cesty a celý Londýn si necháme zase na další pár. Takže jestli chcete další pár, tak dejte like. Určitě tam dejte. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže u dalšího videa čus do džus.